O 4 do 6 stackuje to na vás, že se vyčistíte. Hlavně, aby byl plný raid. Myslíš framey jako druhýho tanka? Přesně tak. Souky? Ty vole. Doč. Čistěj se lidi se čtyřma. Sok. Doč. Beru ti to. Kostík CD. Budou souky. Chce někdo na TSDčko? Mér. Nikdo se nečistěte. Bude Ačko. Doč. Co mě? Bežujte, vole. Spíro. Souk. Beru ti ho, vracím víc na střed. Toč. Kostík, máš cooldown? Kdo umírá, tak personál, lentilky. To má si dnes takový. Pentě. Souky. Pojď na mě. Hele, ber. Doč. Generovačku. Souky. Beru ti ho. Bude doč. Dávám to na kilku. Souky. To jsme někdo zmíli ještě na můj. Netřeba. Stanu nějaký job. Má na vepředu. Spíru. Ber, ber, ber. Doč.
prdele. Souky za 8, za 2 sre. Souky. Vezmu ti ho, vrátím ho na střed, jo. Bude ještě trochu místa. Máme jeden kombatres. Pojď. Za 5 souky. Kurva, to nejde sundat? No, já jsem zamrzol, jak jsem to dostal. Bylo byly kocky rozhodně. Bylo moc. Mám takovou poznámku, můžem. To Milička, stojíme. Obejte to. Jo, mám želvu, zapte to, vol. Ty vole, vám během půlu tady začne mluvit, ty vole. Meriso! Ty vole, dobrý.